Krásný den, dnes se nacházíme v Jirkově a právě tady mám pro vás jeden byt na prodej. Světlý byt 3+1 o velikosti 61,8 metrů čtverečních s balkónem a sklepem se nachází v čtvrtém nadzemním podlaží čtyřpodlažního cihlového domu. V bytě najdeme obývací pokoj s balkónem a s jídelní částí. Dále také ložnici, dětský pokoj a kuchyň s veškerými spotřebiči. V kuchyni a koupelně nalezneme novou dlažbu a ve zbytku bytu byla nově udělána plovoucí podlaha. Byt disponuje také koupelnou s vanou a samostatnou toaletou. Pro vlastníky bytu je na patře k dispozici společný balkon v mezipatře, dále také kočárkárna a soukromá oplocená zahrada za domem. Jestli se vám tato nemovitost líbí, budu velmi ráda, pokud si zavoláte o prohlídku. Těším se na vás.